Takže děkuji za uvedení. No, my to máme takhle. My jsme se zapletli nejenom s tu Fresh, my jsme se zapletli i s jedním velkým národním projektem, kterým jsou knihovny.cz. Možná víte, že je to tedy centrální portál knihoven. Ten by měl vlastně nabídnout lidem veřejnosti, nejširší veřejnosti, ten nejjednodušší přístup ke všem fondům a ke všem službám, které české knihovny, jedno jaké, prostě české knihovny, nabízejí. No a od této, řekla bych, jako virtuální vlastně jednoknihovny je už jenom krok k tomu nějakým způsobem začít přemýšlet o tom, co vlastně knihovny české veřejnosti nabízejí a jestli jim nabízejí to, co ta česká veřejnost chce a jestli jim to nabízejí tak, aby to bylo pro mnoho lidí, já bych tak řekla, jako sexy, aby měli důvod do těch knihoven chodit. Vzhledem k tomu, že já jsem dětský knihovník, tak já jsem takový jako povídač pohádek, tak já jsem si připravila malou bajku, která se mi stala opravdu teďko, když jsem si byla nechat ostříhat u kadeřníka ve Valentinské ulici, což je ulice, která vede kolem knihovny. A když se mě tak jako mezi tím small talkem jako zeptal, teda kde pracuju, tak jsem mu řekla, že v knihovně. A on se mě na to zeptal, jestli v té velký na tom náměstí, anebo jestli tam naproti. To mě zarazilo, protože tam naproti není knihovna, to je antikvariát. Takže jsem si řekla, že tedy se opravdu nevžiju do role dětského knihovníka, nezačnu vysvětlovat pánovi dospělému, že tedy knihovna je to místo, kde se knihy půjčují, nikoli prodávají. A to mě samozřejmě přivedlo na myšlenku, jestli knihovna, nebo respektive plynou z toho dvě poučení. Jedno je, jestli knihovna je pro lidi, pro tu nejširší veřejnost, která třeba s knihami nemá ani tak moc co dočinění nebo se čtením, jakékoliv místo, kde jsou knihy. A druhá myšlenka je, jestli knihovna jsou jenom ty knihy. A třetí myšlenka je, jestli knihovna je to správné označení pro to místo, kterým chceme být. A já to nevím a proto jsem si pozvala tři další chytré lidi, kteří mě jistě doplní a teď asi nechám na nich, kdo si vezme slovo, ale možná bych ho dala Tomášovi, protože jsem se dozvěděla, že v knihovně nebyl 3 roky a vlastně neví, proč by do ní měl přijít, tak nám o tom možná něco řekne. No já jsem se chtěl zeptat, a to vám ale to slovo strašně rychle vrátí, jsou teda knihovna jenom ty knihy? Já doufám, že ne. A co tam máte ještě? Místo, lidi, vybavení technický, akce, myšlenky. A co se v knihovně třeba za posledních 10 let inovovalo? Inovovalo se do toho docela hodně jsme do toho investovali, ale já bych možná dala slovo Věře, protože Věra některý ty změny viděla, tak ať to nevypadá, že si jako já přihrývám tu políčičku. Já myslím, že Tomáš klade ty otázky správně. On je totiž velký rozdíl, co vidíme my zevnitř, my co v té instituci jsme, pracujeme v ní. My máme pocit, že se pořád něco děje, že to skoro nestíháme adaptovat se na ty změny, které provádíme, ale zvenku to tak možná vidět není. Překvapilo vás, Tomáši, něco před 3 lety v knihovně? No, já mám vlastně problém, že já jsem do té knihovny šel, až když jsem tam jít musel. Protože ty knížky prostě nešly sehnat nikde jinde. Byly moc starý na to, aby se dali koupit a kamarádi je neměli. A myslím si, že jeden z problémů knihovny je, že když tam člověk přijde poprvé, tak je mu tam strašně nepříjemně, protože vůbec neví, co tam má dělat. A ještě jako jsou lidi, kteří se zeptají, ale je spousta lidí, kteří se bojí zeptat. A ta zákaznická zkušenost někoho, kdo je tam novej a nezná to, je fakt nepříjemná. A když by se to převedlo na službu, tak když je zákaznická zkušenost někoho, kdo to chce začít používat nepříjemná, tak on to používat nikdy nebude. A taková byla i moje zkušenost. A nakonec vlastně jsem musel jako
když už jsem tam fakt potřeboval, tak jsem požádal kamaráda, který tam chodil, aby mě tam vzal, aby to pro mě jako bylo příjemnější, a on mi řekl, tamhle běž a zeptej se na kartičku a tamhle ta paní ti řekne, kde tu knížku najdeš, a ten systém těch knih je takovej, takže tu svoji hledej tady. A takže si myslím, že protože jeden z těch problémů, vy jste říkal, Lenko, že neupadá počet návštěvníků, ale upadá počet půjčených knih. Přesně tak. Ale i přesto asi by bylo fajn získávat nějaký nový návštěvníky. A pro mě ten problém jako začít chodit do knihovny byl ten, že prostě ta první zkušenost je hrozně nepříjemná. A skoro to vypadá, že máme dotaz. Přijímáme dotazy? Přijímáme dotazy, ano. No, chtěl jsem jít do velký městský v Praze, ale toho jsem se bál. Takže nakonec jsem šel na Břevnově tady do knihovny. No a dobře, a takže vlastně jste knihovnu zažil na vlastní kůži. Když jste odcházel, tak měl jste ty knížky, co jste potřeboval? Tak bylo skvěle. Odneste si to, co jste potřeboval? Myslím, že jo, ty knížky jsem tam sehnal. Samozřejmě jsem věděl, že tam budou, protože jsem si to našel na internetu, ale už jsem se tam asi po druhý nikdy nevrátil. Takže teda, příště musel se tam jsem vrátíte knížky vrátit. Vrátil jsem je. Ano, děkujem. A pak už jsem se nevrátil. Za jaký podmínky byste tam šel znovu? No, mně by se líbilo, kdyby v knihovně byly ty knížky, které zrovna vycházejí. Což Lenka říkala, že je trošku problém. Ano, to by možná vysvětlil spíš náš pan ředitel. Máme to teď v nové strategii. Ano, my jsme se strategicky rozhodli, že nebudeme konkurovat knižnímu trhu, protože mu nechceme podseknout větev, že to není úplně jako to, co by knihovna si měla vytyčit jako za cíl, jako zničit nakladatele malé i větší, že už těch problémů mají teď dost. A takže vlastně nebudeme nabízet úplně ty hot novinky v úplně nejrychlejším termínu, jak bude možné, ale v podstatě, že se zaměříme na nějaký jako long tail, jak už v běžné tištěné produkci, tak i třeba potom v e-knihách, který teda nabízíme v e-knihovně. No a to je právě ten problém, protože já se o té knížce dozvím většinou, když vychází, a v tu chvíli si ji chci přečíst. A když mi někdo řekne, že si ji můžu přečíst až za 3 měsíce, tak na ní nejspíš zapomenu. Takže pro mě třeba by ten důvod byl, kdyby tam byly ty nové knížky a nemusel bych si je objednávat ať už z nějakého vydavatelství z Česka nebo třeba z Ameriky nebo tak, protože to samo o sobě trvá měsíc. Kdyby mi někdo tu knížku nabít do týdne, tak bych do té knihovny třeba šel. No a my se bavíme pořád jenom o knížkách. A to je právě to, co jako já si říkám. Jestli je opravdu to, že lidi chodí do knihovny za knížkama, to jako ten nosnej biznis teďko, jo? Já úplně nevím. Takže prostě je ještě nějaký jiný důvod, jako proč byste šel do knihovny, Tomáši? No já to teď nevím, ale když to nevíte vy, tak je to škoda. Protože knihovna je vlastně jenom, i když je to státní instituce, tak furt je to nějaká značka, dejme tomu, i když těch knihoven je víc. A každá značka musí vědět, proč to dělá a co těm lidem může nabídnout. A to mě přivádí na to, ví knihovna, proč vůbec dělá to, co dělá? Je její záměr širší, než jenom půjčovat knížky? No, náš určitě. Jako proto děláme to, co děláme. Takže se snažíme, aby knihovny byly nejenom teda místo, kde jsou regály s knížkama, taky jsem tam, ale hlavně, aby to bylo místo. To znamená, aby lidi mohli přijít, posadit se, bejt tam, potkat se tam, dělat tam to, co potřebujou, ať už je to studium, vlastní projekty, anebo třeba přijít i na nějakou akci, která bude buď nízkoprahová, ať už finančně, anebo jinak, anebo prostě nějakým způsobem zajímavá, protože se nikde jinde neděje, například veřejná diskuze o něčem. Teď jsme taky v knihovně, bavíme se docela zajímavé. Tak vidíte, jsem po třetí v knihovně. A, no já vlastně nevím proč, to je ten důvod. A jako ta knihovna mi to neříká. Všechny dobrý značky mi říkají, proč bych se měl koupit. A buď jako mě to zajímá a nějak se s tím stotožním, anebo mě to nezajímá, tím pádem nejsem jejich zákazník.
ale knihovna vlastně ke mně nijak nemluví. Knihovna je tady ve chvíli, kdy potřebuji nějakou knížku a nemůžu ji nikde sehnat, ale knihovna mi neříká, že mám do knihovny chodit, protože tam rozvinu svoje znalosti a svoje vztahy s ostatníma lidma, dejme tomu. No, ale tady jste pojmenoval, že vlastně knihovna je docela silná značka, že jo? Vztažená k jedné konkrétní věci. Chybí mi knížky, jsou 30 let starý. Nemůžu je nikde sehnat, jdu do knihovny. My tady vazbu na něco, co děláme, máme. A i Tomáš, který do knihovny normálně nechodí, věděl, že když potřebuje starou knížku a zkusí tyhle možnosti, tak ta knihovna tady je. A ta otázka, která je tady nastolená, je, jestli knihovny chtějí zaujmout ještě jiný místo v myslích těch lidí. Tohle je jedno, jo. A my nevíme, jestli je správně, jestli ho takhle chceme mít postavený i nadále. A zároveň, jestli není nějaký jiný prostor v myslích lidí, který my bychom chtěli obsadit. A Lenka tady říká spoustu věcí, které knihovny dělají, ale protože knihoven je hrozně moc a protože mají jiný přístup k tomu, jiný možnosti a jinou škálu služeb, tak vlastně to jedno slovo knihovna může v různých místech znamenat různé věci a je těžký to potom těm lidem říct, tomu Tomášovi to říct, protože to není už jednoduchá vazba. My děláme hodně věcí, my jsme místo, my k nám zveme, my jsme nízkoprahoví, zároveň jsme vysokoprahoví, zároveň jsme bezpečný prostor, zároveň jsme otevřený prostor. To je příliš široká komunikace. A já chápu, proč je široká, když je těch knihoven 6000. Takže vlastně to, co by mělo předcházet tomu vytvoření toho brandu, té společné komunikace, je nějaký jako docela jasný a docela i úzký pojmenování toho, co jsme, co děláme, toho příslibu. Vy jste řekl velký značky, velká značka vám něco slibuje. Slibuje vám, že když si koupíte iPhone, takže vám bude ještě za rok fungovat. Že to bude prýma práce s ním. Slibuje vám, že ty apky, které si nainstalujete, takže to jsou fajn věci, které budete rádi používat. Slibuje vám, že když si koupíte certifikovaný sluchátka, takže to budou sluchátka, které budou fungovat, budete je rádi používat, přestože ten výrobce už je někdo vlastně jiný. A tenhle ten příslib my dáváme, já si myslím, hodně rozmlžený. Ten příslib je od malinkých dětí přes všechny škály demografický až nevím, k starým lidem, ale to je všecko. Myslím si, že musíme jako líp určit, co těm lidem nabízíme, abychom si mohli aktivně říct, my všechny, dejme tomu veřejný knihovny v Česku, nevím, že ten náš příslip je starý knihy plus novinky. A nebo novinky ne, prostě nejsme tady od toho, abychom nabízeli novinky, tak to jsou starý knihy plus prostor, kde si můžete odpočinout, když jdete přes město, nebo prostor, kde můžete jít zdarma na WC, nebo, jo, to je naše volba, ale naše, my nemůžeme chtít od těch lidí, aby si tohle to vytvářeli. A já chápu, že když nás je tolik, kolik nás je, tak je to těžký, ale až tenhle ten dialog, který ale může trvat 10 let, až tenhle ten dialog dokončíme a my vlastně škrtneme spoustu věcí, které bychom mohli dělat ve prospěch toho, aby jsme dělali jednu, dvě, tři věci, které umíme jasně říct, pro koho jsou a čím jsou dobrý. Děkuju. A to je, myslím, že takový dobrý oslý můstek právě k Pavlíně, protože jsou i země, kde funguje takzvané jednotné označení knihoven, kde prostě knihovny mají jednu značku, přesně vědí, kdo jsou, co nabízejí a většinou jako hezky říkají lidem právě proč by tam měli chodit. Jednou z takovou zemí je Nizozemí a Pavlína tam byla a tu značku tam okoukla, tak něco k tomu řekne. Je to tak, já si myslím, že třeba i český knihovny se snaží říct, co všechno dělají, že už to nejsou jen knížky, ale každý to říká sám za sebe a prostě je nás strašně moc a každý to říká trochu jinak a nejsme v tom asi úplně jednotní. No a já, když jsem před pár lety psala diplomku, kde jsem se věnovala vlastně prezentaci knihoven na veřejnosti a vybrala jsem se k tomu zrovna Nizozemsko, protože je mi ta země sympatická, několikrát jsem tam byla a oni jsou vlastně jako podobný velikostně, tak jsem náhodou přišla na to, že tam vlastně funguje jedna značka knihoven, jedna značka ale pro veřejné knihovny, ne pro úplně všechny knihovny. A docela mě to téma zaujalo. Vzniklo to vlastně tak, že v roce 2009
vzniknul jeden portál pro veřejné knihovny, vlastně Národní digitální knihovna, a s ní společně jeden vizuál, jedna, dá se říct, korporátní identita, jeden vizuální styl a vlastně značka, která reprezentuje ty knihovny na veřejnosti. Vlastně ta značka se pojí k té službě, takže to není jenom označení, ale zároveň prezentuje tu službu, to znamená, že můžete najít všechny knížky nebo DVDčka, CDčka, co se půjčují v knihovnách, ve veřejných knihovnách na jednom místě. Nemusíte pořád hledat v katalogu téhle knihovny, tamtý knihovny, třetí knihovny, do všech, kam chodíte, ale je úplně jednoduše a srozumitelně na jednom místě. A ono je to trošku podpořené tím, že tam funguje jedna knihovní kartička, jedna legitimace, takže se nemusíte vlastně starat o spoustu průkazek, který třeba teďka nosíte v peněžence. A tím je to jednodušší vlastně pro ty uživatele. Můžu říct, že na mě to působilo hrozně fajn, protože když jsem přijela prostě do nějakého dalšího města, kde jsem měla naplánovanou tu exkurzi, návštěvu, jsem tam strávila teda byť jenom týden, ale navštívila jsem asi 13 těch knihoven a organizací, tak jsem prostě jako poměrně rychle se zorientovala a našla jsem to, co jsem potřebovala, protože tu značku teď používá většina knihoven a myslím si, že to přispívá určitě jakoby k jednotě, jakoby spojuje tu síť těch knihoven, přispívá to k lepší, jako lepšímu uchopení nebo pochopení vůbec těch knihoven ve společnosti, protože můžou tímhle pádem i mluvit jedním jazykem. Na druhou stranu to znamená taky velkou úsporu nákladů. Když se bavíme teda na jedné straně o designu, na druhé straně i o komunikaci a vůbec vlastně dialogu s tím čtenářem nebo uživatelem. Tak. Já se tě ještě zeptám, protože samozřejmě další myšlenka je, jakoby, aby ta knihovna měla nějaký standard, jo? Aby prostě bylo to, co říkala Věra. To znamená, prostě jdu do knihovny a vím, že bude dobrá. Tak jestli i oni to mají spojený s nějakou standardizací služeb nebo s něčím, co ty knihovny musí splnit? No, musím říct, že jsem se s tím teda přímo nesetkala. A když jsem se tím zabývala teď nedávno jako víc do hloubky, tak jsem zjistila, že tam určitá certifikace je, ale není jakoby závislá na té značce, takže to není jakoby podmínka jako používání té značky. Ta značka je vlastně zadarmo pro všechny, kdo ji chtějí použít, což jsou teda skoro všichni tam, kromě teda velkých knihoven, to musím podotknout, protože samozřejmě i tam existují velké knihovny, které už vlastně mají svou značku vybudovanou, dobře známou. Třeba knihovna v Amsterdamu, to je taková jakoby vlajková loď tamního knihovnictví, ale i v jiných městech. A existuje tam teda úplně nezávislá certifikační agentura, která dělá audity knihoven a na základě těch auditů je nějakým způsobem certifikuje, ale nesetkala jsem se s tím, že by existovala nějaká třeba jako sada nějakých základních služeb, který musí ta knihovna nutně poskytovat. Takže zatím ne. Děkuju. No, asi ještě mě jako ještě vlastně přemýšlím o tom slově knihovna a právě o tom, jestli je to teda to správné označení. Vím, že v Nizozemí používají de bibliotek, myslím, že to mají. Já nevím, jestli jste to tom slyšeli a v Londýně vyzkoušeli takový jako pokus, že vlastně část knihoven, který právě chtěli nějakým způsobem redesignovat nebo osvěžit, atraktivnit, tak přejmenovali z knihovny na Idea Store, to znamená obchod s nápady. Já myslím, že se to jako u veřejnosti příliš nechytlo, nicméně jako bych ráda jako uvažuji o tom, jestli teda to české slovo knihovna, které v sobě nese prostě jako ty knihy, a je to zavedená značka samozřejmě, to, jako Tomáš říkal, tak jestli jako to označení jako sedí, tak to asi bych nechala třeba jaký názor Tomáše? No já myslím, že teď to sedí, ale otázka je, jestli takhle chce knihovna vypadat za 10 let,
Že to pojmenování samozřejmě je až ten konec toho a všechno to souvisí s tím, o čem už jsme tady mluvili, že knihovna si musí říct, co je ten její příslib, ten její záměr. A jestli její záměr bude souviset, nebo doufám, že záměr londýnské knihovny, když se jmenuje Idea Store, souvisí s nějakýma nápadama, nevím, jestli se jich prodejem, to asi ne, tak je dobrý, že se jmenuje Idea Store a jestli prostě záměr českých knihoven bude hlavně půjčovat knížky, tak je knihovna dobrá. Ale jestli záměr českých knihoven bude, že je to místo, kam lidi, vy jste Lenko říkala, že do knihoven třeba dneska lidi chodí pracovat, protože je tam internet a kafe zadarmo. Tak kdyby těhle těch služeb, které by mě podpořily jako v tom mým živnostnictví, dejme tomu, bylo víc, tak by třeba bylo dobré, aby se to jmenovalo Živnoplac. Ale to pojmenování je fakt až na konci. Na začátku je to uvažování vůbec, jako pro koho tady jsem a proč by mě měl používat, nebo proč by ke mně měl chodit vůbec. Věru, chceš něco dodat? Já si názvu knihovna vážím. Mně to slovo přijde hezký. Zdá se mi, že to má smysl, že to má tradici dlouhatánskou. A jako nemyslím si, že je potřeba zbavit se slova. Jo? Nemyslím si, že v tom, že to pojmenujeme Idea Store, krám s myšlenkama nebo krám s nápadama, takže se stane něco velkého. To si nemyslím. Já bych si názvu knihovna považovala s odkazem na to, že ano, že to je místo, kde ty myšlenky se setkávají, střetávají, až už to vlastně tisíce let, co knihovny takhle fungují. Tak já bych si rozhodně neřekla na základě toho, že posouváme vnímání knihovny tady dneska, jak je v hlavě mají obyvatelé České republiky, že má smysl to nějak přejmenovávat. Myslím si, že ne, bo jsem o tom přesvědčená, že ne. A my totiž nechceme, my nejsme firma, my nepotřebujeme najít někde nějakou niku na trhu, prostě živnostníci si nemají kam jít zadarmo sednout, tak my z knihovny uděláme Živnoplac. Já si myslím, že to takhle není. My jsme tady proto, aby se informace dostávaly k lidem. My jsme tady proto, aby se dostali i k lidem, kteří si je třeba nemůžou jít koupit, nebo si je v tu chvíli nemůžou stáhnout z internetu. A tohleto poslání si myslím, že má stále smysl a je spojený s tou knihovnou a bude to dobře, když to tak bude i nadále. My spíš to, co potřebujeme, je říct, že tohleto je to, co děláme a děláme to dobře, děláme to dál a děláme to tak, aby ty lidi z toho měli ten užitek a zároveň třeba i dobrý pocit, jo? Tak aby až vy příště půjdete pro knížky, tak abyste si řekli, já se vlastně cítím dobře, že jsem byl v knihovně, to je příjemný, tam chodí chytrý, kultivovaný lidi a já tam, až budu mít děti, tak je tam rád zavedu už ve věku 3 roky, aby oni se učili, že je hezký sdílet myšlenky s dalším lidem na jednom místě. Za mě knihovna. Díky. Já možná mám otázku teda jako do pléna a to spíš takovou jako, jestli si, protože jsou tady právě nakombinovaný jako různí designéři a knihovníci, co jsem si jako všimla, tak jestli vůbec jako český knihovnictví jako má sílu vlastně se v něčem jako spojit a vlastně vymyslet něco, co jako řekne, vlastně jako vezme jako tu společnost jako útokem a i Tomášovi teda jako vysvětlí, že ty knihovny jsou jako dobrým místem, no, kam jako chodit. I když zrovna knížku nepotřebuju, prostě protože nevím co, se tam posadím do křesla a prolistuju si časopis nebo něco takového. Jo? Zdena se hlásí. Děkuju. Já jsem taky z městské knihovny v Praze, ale mě třeba tahle ta otázka, jako kde bychom mohli prorazit, tak samozřejmě to je ten prostor. To je vlastně to nízkoprahové místo, kam ty lidi můžou přijít a můžou přijít počíné od těch mimin v kočárcích až po ty seniory. A já si nejsem úplně stoprocentně jistá, jestli my to té veřejnosti nabízíme dostatečně jasně. Tím, že to je vlastně zdarma, je to nízkoprahový, jako ty registrační poplatky, které máme napříč po republice, by se daly asi snadno odbourat.
A tam si myslím, že to je značka, se kterou bychom mohli na tu veřejnost jít, jo? Protože vemte si, že v tomhletom ohledu my tady nemáme srovnání. Všude po vás chtějí nějakou konzumaci, kterou si zaplatíte. Zaplatíte si vstup, někam musíte jít, jako projdete nějakou bránou, registrují vás. Tak knihovna je fakt dokořán otevřená. A to je podle mě ta strašná síla. Jinak teda souhlasím s Věrkou, já si myslím, že knihovna má prostě takovou tradici, jako název, jo. Já bych se toho nezbavovala, aby bychom se stali nesrozumitelnými. To je tak asi všechno. Děkuju. Díky. Nějaké další názory? Mám zopakovat otázku. Ano, paní se. Dobrý den, já jsem z takové menší knihovny, taky městské. A myslím si, že ten prostor je určitě pro nás velké plus, ten každopádně nabízet. Už bych s kolegyní nesouhlasila v tom, že úplně vše zadarmo. Protože myslím si, že mentalita našeho národa ještě nedospěla tam, kam třeba v těch severských zemích. A nějaký mírný poplatek si myslím, že dnes může dovolit každý i sociálně slabý občan, když je schopen si koupit krabičku cigaret, tak si myslím, že zvládne zaplatit zápisné do knihovny. Nicméně prostor, zase narážíme na to, že my jsme teda malá městská knihovna a ten prostor, aby se tam mohli lidé scházet, nemáme. Jo, od toho se odvíjí, všechny knihovny jsme zřizované nějakým zřizovatelem a zřizovatelé asi napříč se také nebudou schopni dohodnout, že všechny knihovny odbourají poplatky, protože některé knihovny z těch poplatků žijou, aby za ně zase nakupovali nové knížky. Jo. Jsou knihovny, které jsou na tom samozřejmě dobře finančně, mají peníze, ale některé z těch poplatků v podstatě zase platí jiné služby, takže asi tak. To ale ten prostor... To vůbec neříkejte. Ten prostor každopádně bojuju za to, aby se lidé měli možnost tam setkávat. Knížky, co se budeme povídat, výpůjčky jsou čím dál nižší. Návštěvnost roste, takže do budoucna si myslím, že knihovny ano, knížky ano v knihovnách, ale bude to asi okrajová záležitost. A to je vlastně krásný, že jo? Když roste návštěvnost, tak to znamená, že chodí noví lidi, je to tak? Možná se? Chodí častěji, jo. Dejme tomu, a chodí noví, jako když to vezmu třeba potažmo na děti, chodí tam opravdu trávit ten čas. Jo. No, tak... A každopádně jsme bezpečné místo. Takže zřejmě jste teda ten svůj potenciál, krom vypůjčování starých knížek, jako by našli a obsadili. Teď jsem chtěla říct, že ještě děkuju za připomínku, já nechci být místo, kde se půjčují staré knížky. Nechci. A pokud se 90% knihoven shodne na tom, že my vyrazíme do veřejnosti, pojďte si k nám půjčit staré knížky, tak já, dokud budu ředitelovat naší knihovny, tak já se nepřipojím. Děkuju. Takže já zopakuju otázku. Má české knihovnictví potenciál se spojit v nějakou jednu značku, která by teda lidem srozumitelně řekla, co vlastně knihovny jim nabízejí? Vidím, že to nebude úplně jednoduchý. Určitě může, ale
No, to je právě ta otázka, no. A zejména teda poskytovat informace, já si myslím, že já nevím, jestli by vám to něco, jako, jestli byste jako s tím byl úplně jako happy. No, informace. No, mně přijde, jak tak poslouchám, že knihovně chybí jedna věc a o té věci je tahle ta konference, nebo zatím byla, a to je design thinking. A v rámci toho vlastně mě zajímá, jako kde je ten problém. Protože jako otázka byla, potřebujeme značku, jo, tak jako asi tím jako nic neskazíme, ale jaký problém to má vyřešit, protože klesá počet výpůjček, ale vlastně je to docela v pohodě, protože stoupá počet návštěvníků. Není nakonec knihovna vlastně jako úplně bez problémů. Mám reagovat nebo? Tady je pán, asi ví, kde je ten problém. To by bylo dobrý, kdyby to věděl, že jo? Dobrý den, já jsem tady za ty designéry, ne za knihovníky. Já bych vlastně navázal na to, co jste říkal vy, a chtěl bych se zeptat, jestli se opravdu potřebujete spojovat a jestli jako potřebujete tu společnou značku. Vy se tady bavíte o tom, jestli je to dobrý nebo špatný. Ale je tady ta potřeba vůbec? A tím zase navazuju zpátky opravdu na tadyhle ten point jako o tom design thinkingu, o té identifikaci toho problému. To je celý. Jako mně ta značka přijde fajn, jak jsem říkal, nic se tím neskazí, jo, ale je to docela nákladná věc. A jako dokážu si představit, že když sem jezdí cizinci a dejme tomu cestují po České republice, i když většina z nich asi zůstává v Praze, tak jim by třeba zrovna pomohlo, kdyby na první pohled věděli, kde v tom městě nebo v té malé vesnici je ta knihovna. My jsme se vlastně bavili, já jsem se před rokem přestěhoval na vesnici a říkal jsem, že naše knihovna je jeden regál na městském úřadě. A až asi jako po minutě mi došlo, že vlastně máme knihovnu a je větší a je ve škole, ale jako moc se o ní nemluví. Takže pro tu jako rozpoznatelnost to asi fajn je, ale je opravdu problém jako celého knihovnictví v Česku ten, že nejsou poznat nebo že nejsou sjednocený. Mně přijde, že jako tady byly strašně hezký přednášky o tom, jak se v Oslu ptali zákazníků a dělali workshopy a tak. A to mi přijde, že chybí knihovně, že jako říkáte, že nechcete vlastně ten biznis možná stavět do budoucna na půjčování knížek, ale nevíte na čem a asi by bylo na místě trošku načerpat tu inspiraci od těch lidí, kteří k vám chodí a zjistit, co oni vlastně potřebují. A pak si z toho třeba, jak říkala Věra, vybrat to, co jako chce knihovna dělat, ale ne, nebude to asi značka, bych řekl. No a to je ale nějaká strategická myšlenka, možná ty, co chodí, je mnohem jednodušší přesvědčit, aby chodili víc, než přesvědčit mě, abych vůbec chodit začal. Já mám tady doplnění možná. A mně přijde osobně, že to, co schází knihovnám, nebo spíš knihovníkům, je sebevědomí. Protože my si neuvědomujeme to, v čem jsme dobrý. A nepropagujeme to, co umíme, ale vymýšlíme furt nový věci. Já to znám ze své zkušenosti. Já mám asi tak 11 tisíc jako návštěvníků přišlo loni k nám do knihovny. A kvůli 16 lidem, kteří přišli na různé akce knihovny, já jsem zabil zhruba polovinu svého času, kterou jsem mohl věnovat těm jako 11 tisícům jako mnohem víc. Prostě těm lidem, kteří chodí, a ne těm lidem, kteří jako nemají důvod prostě nebo nevědí, proč by měli přijít. Tak věnujme se tomu, co umíme a tomu, co nám jde. Propagujme to, co umíme. A, no, půjčovat knížky. Jo, tak já doufám, že nepředbíhám. A já jsem vlastně chtěla zareagovat na to, co tady zaznělo předtím. My jsme teď s Gabčou měli metodologický kurz na KISKu. A v rámci toho jsme se studenty dělali takový velký výzkumy kvalitativní o tom, co si vlastně lidi myslí o knihovnách a o knihovnicích. A vyšla nám z toho strašně zajímavá věc. Totiž, když se lidi baví
nebo když se ti naši studenti bavili s lidmi o tom, co si myslí o knihovnách a o knihovnicích jakoby obecně, tak říkali, že vlastně ty knihovny jsou takový jako nudný hrozně a že rozhodně si je nespojovali s nějakými adjektivy jako moderní nebo jako cool a podobně. Ale když jsme se dostávali k té konkrétní osobní zkušenosti, tak vlastně říkali, že s těma knihovníkama konkrétníma, který oni znají, mají strašně dobrou zkušenost a že ta jejich knihovna je dobrá. Tak to je možná jako zajímavý startovní místo, který vlastně hodně potvrzuje to, že vlastně ti knihovníci musí jít za těma uživatelema a musí tam nastávat ty interakce a ty interakce musí nějak vypadat. Vlastně to není žádná otázka, jenom takové doplnění toho, co tady zaznělo. Jenom jestli můžu, než pan ředitel, taková poznámka, pamatujete si firmu Kodak? Ty si taky stáli za tím, že dobře umějí dělat fotky a že ty digitální nikoho nebudou zajímat. Jo, Tomáš Řehák, taky městská knihovna v Praze. Mě vlastně jako... vlastně nechce se mi bádat nad otázkou, jaký problém mají knihovny. Každá asi nějaký má, ať si ho vyřeší, to je její věc. Mně se chce bádat nad tím, co potřebuje společnost. Já navážu na to, co říkala Věra. My nejsme podnikatel, který si hledá místo na trhu. My jsme veřejná služba, kterou si platí daňoví poplatníci proto, aby pomáhala tu společnost kultivovat, dělat lepší, informovanější, demokratičtější, spokojenější, spoustu dalších věcí. A proto mi připadá důležitý, a já plně souhlasím s tím, že se musíme bavit s našimi uživateli, snažíme se to dělat, musíme se bavit s těmi, kteří nejsou našimi uživateli, to je výrazně těžší, ale taky se to snažíme nějakým způsobem dělat. A zároveň ale jako nemůžeme jenom čekat, až nám někdo řekne, co máme dělat, a musíme přemýšlet o tom, co máme dělat a přesvědčit tu společnost o tom, že je zapotřebí, abychom to dělali, protože jinak si to ta společnost nebude platit. Tak to je první věc, kterou bych řekl. Prostě mít uši na kolejích společnosti a přemýšlet o tom, co nám to říká. Pro mě půjčování knížek je kmenová činnost knihovny ještě poměrně dlouho bude, ale je to prostě jenom prostředek naplnění nějakého cíle a dneska se nabízí spousta dalších prostředků, jak tenhle cíl naplňovat, tak se do toho pustme. Druhá věc, kterou mám, a já to nechám na potom až. Tak tohle zatím. Díky. Nějaké další názory mě zajímaly. Já jakoby mám utvořený nějaký názor, to není tak, jako, že bych nevěděla, jo? Ale já se prostě takhle ptám, protože mě zajímají ty odpovědi jiných lidí a nechci to tady rozkousnout. Ano. Díky, já jsem Tomáš z Prostějovské knihovny. Jenom k tomu společnému brandingu a vůbec chápání společnosti knihoven jako celku, mě napadá, že jde úplně přirozený proces, kdy jsme v nějaké fázi, kdy si my pracovníci knihoven snažíme to portfolium služeb co nejvíc rozšířit, nalákat k nám co nejvíc lidí, tím teda tříštíme strašně svoje síly a i to je příčinou toho, že jsme tak neuchopitelní, jako pojmově. Já mám pocit, že prostě teď už jsme ve fázi, nebo spousta teda knihoven je ve fázi, kdy už tím začínáme být trošičku nabažení, že už jsme se dostatečně vyblbli zkoušením všeho možného a možná se postupně vracíme od pořádání kde jakých workshopů, tvořivých dílen, besed, který s knihovnama, literaturou pramálo souvisí, zpátky právě k té literatuře a že si snad časem postupně uvědomíme nějakých těch pár klíčových služeb, kterým bychom se měli věnovat. A když nám teda knihovnám nebo knihovníkům jakoby seberete tu značku, kterou si v tom svém městě budujeme, tak teď v tuhletu chvíli nebudeme moc rádi, protože, jak jsem říkal, spousta knihoven si tady tím způsobem, nechci říct, aby to znělo nějak jako pejorativně, ale hraje, zkouší si
nastavení služeb, dotýká se jejich designování, prostě učíme se to, tak bych nám to zatím úplně nebral. Já nechci pro Boha nikomu nic brát, to není mým cílem. Já chci otevřít debatu. Jasně, já nemluvím jako vůči někomu, jenom prostě můj vlastní názor. Že myslím si, že na to ještě nejsme připraveni, na nějaký společný brand. Děkuju. Ano, děkuju. Věro, ty jsi chtěla něco dodat? Já teda ještě k tomu jako jednu takovou, jako možná tu mám, že v podstatě jako to, co jste říkal, že jako odcházíme od pořádání workshopů. Já si myslím, že jedna z dalších jako cílů knihovny má být právě jako rozvoj toho, že ty lidi budou vnímat jako místo, kde mi pomůžou, když něco začínám, něco rozjíždím, ať už je to má spisovatelská dráha, malířská dráha, já nevím, jaká dráha jiná, fotografická, a kde mi prostě dají nějaký jako základ, ať už informační, anebo právě jako znalostní nebo dovednostní, a pak teda jako mi třeba pomůže nějakým prvním krůčku nějakého zveřejňování, a pak už prostě si jedu sám, jo. Tak nevím, no, je to samozřejmě, to jsou jako velký debaty a je to asi na dlouho, no. Musí se to dělat dobře, samozřejmě, nemůže to být jako jen tak, že někdo jako vezme digitální foťák a začne učit někoho jiného, to tak ne. Já mám jeden příklad z neziskového sektoru. Já jsem před asi 15 lety začala pracovat pro Junák a Junák měl tehdy asi 40 tisíc členů a vlastně ten trend byl takovej, že ty děti spíš dorůstají, odcházejí z těch oddílů a noví nepřicházejí. A představte si, těch oddílů v Česku je asi 2000 a každý ten oddíl je jiný a je jako relativně dost nezávislý. Jmenuje se Scout, ale to je jako všechno, jo. Jinak každý ten oddíl se soustředí na něco jiného. Jeden je spíš indiánský, druhý spíš sbírá odpadky a třetí... V třetím si třeba hrajou na vojáky. A 2000 oddílů, každý je jiný. A my jsme na tom ústředí skautským přemýšleli, jakože tohle je možná trochu problém, jo? Protože my řekneme rodičům, dejte děti do skauta, ale my jim neříkáme nic konkrétního. A my jsme vlastně těch 10 let se snažili, aby to sdělení, co my vlastně děláme, bylo jednotné. A tak jsme hledali tu nejmenší možnou schodu a pojmenovali jsme ji úplně jasně. Když dáte dítě do skauta, tak ono si bude umět poradit. Ono získá přátele na celý život a ono ho to bude bavit. A vy jako rodič budete spokojený, že dostává nějaký skill set v prostředí, který ho baví a zajímá. A takové jako shrnující slovo jsme si vybrali dobrodružství. Teď dovedete si představit, že zase každý ten oddíl, tak jako každá knihovna má svou sadu skvělých věcí, na který je pyšná, tak každý ten oddíl měl svou sadu skvělých věcí, na který je pyšnej. A my jsme jim vlastně říkali, kluci, holky, pánové, dámy, jo, my vám nechceme brát vaši identitu ve vašem městě, jenom prosím vás, když se sjednotíme, tak to, co budeme říkat té republice, tak ne hned, ale za 5 let bude konečně dobře slyšet. Používejte slovo dobrodružství. Je to přece pravda, ať děláte sbírání odpadků nebo indiány, tak snažíte se do toho vníst něco perfektního, něco, co ty děti baví, něco novýho, do čeho se dostanou. A používejte, že tam dostanou ty děti tyhle ty 3 věci, ať je to srozumitelný. A trvalo to dlouho, jo, ale já dneska jsem dala svý dítě do skautu a když mi ten vedoucí oddílu píše, tak já si říkám, jo, to mi je jako rodiči srozumitelný a to jsou argumenty, proč já tam to dítě chci dát. Ale ta rozdílnost toho hnutí vlastně zůstala. My jsme se jenom sjednotili na nějaký bazální rovině toho, co jsme. A jakoby dobrá zpráva je, že ten skaut teďka roste, takže už má 50 tisíc členů a ty děti chodí dál. A určitě to není jenom vliv té komunikace, je to vliv mnoha dalších věcí, kvality těch oddílů a tak dále. Ale tohle to je to, co si myslím, k čemu by i ty knihovny měly směřovat, aby jasně pojmenovali, naše silné stránky jsou tyhle. A ano, knihovna v Srbsku, kde bydlím já, 500 obyvatel, tak je trochu, tak jakoby je jinačí než městská knihovna v Praze. Ale je to knihovna a když tam přijdete, budete se tam cítit takhle, dostanete tam takovýhle užitek, přínos pro sebe a nevím co, jo, můžete tam mít zdarma na internet. Aby to bylo jasný, jednoduchý sdělení a to, že v Prostějově mají skvělý to, nevím, workshopy, tak tomu pomáhá, to tomu nijak neubližuje. A jestli k tomu bude grafická značka, tak to může přijít za 10 let. Ta vlastně jako v tomhletom není tak důležitá, jako to jádrové, to jádro toho sdělení.
Můžu? Nevím, kolik máme času. Ano. Jenom takovou poznámku, na kterou mě tady přivedla vedle Martina, a nechce to říct, tak to řeknu za ní. Možná jiný pohled, takový kontext k tomu, co říkala Věra, že některé knihovny, nebo respektive některé kraje, regiony chtějí, aby ta jejich knihovna se stotožnila s jejich vizuálem, s jejich logem a vlastně s tím krajem přímo. Příklad Ostrava, tři vykřičníky, knihovna, tři vykřičníky třeba. Takže teď ten jiný pohled, jestli se stotožňovat knihovny všechny jako pod značkou knihovna nebo nevím co. A nebo jestli víc jakoby bejt v tom svém regionu k těm lidem, kteří tam chodějí přímo v tom regionu. Neříkám ani jedno, ani druhý, jenom jako návrh nebo takovou myšlenku spíš, že to tak některé kraje mají. Jo, určitě. Já říkám, nikomu nechci brát jeho logo, grafickou identitu, sovičku a knížky. Tak děkuju ještě jednou a to je ta druhá věc, kterou jsem předtím chtěl říkat a teď mi vlastně na ní Věra jako dokonale nahrála. Když se podíváte na mapu Evropy, tak se v zásadě Evropa dělí do dvou oblastí, 50% a 15%. Prostě větší část Evropy je část Evropy, kde mediánový absolvent vysoké školy nemá doma průkazku do knihovny a do k veřejných knihoven chodí cirka 15% obyvatel. A pak je severozápad Evropy, ale ten začíná už u Finska, kde prostě do knihoven chodí plus minus 50% obyvatel a průkazku do knihovny mediánový vysokoškolák doma nepochybně má. Teda absolvent vysoké školy, ne student. A protože jsem díky té profesi měl možnost poznat spoustu knihoven v zahraničí a mluvit se spoustou ředitelů a zúčastnit se spousty mezinárodních akcí, tak já vím, že v tom, co ty knihovny dělají v těch 15% zemích a v tom, co dělají v těch 50% zemích, je jen velmi malý rozdíl. Troufnu si říct, že mezi dobrou knihovnou ve Francii, která je hluboce 15% a mezi dobrou knihovnou ve Švédsku, která je 50% je vlastně relativně malý rozdíl, rozhodně menší než mezi dobrou a špatnou knihovnou ve Francii a dobrou a špatnou knihovnou ve Švédsku. To, co se zásadně liší, je společenské očekávání. Naladěnost společnosti, my po vás něco chcem, my od vás něco vyžadujeme, dodejte nám to, my si to když tak vykřičíme, když nám to nedáte. A tohle je ta chvíle, kdy se bavíme o značce, anebo chcete-li o nějaké společné komunikaci, abychom veřejnosti řekli, když slyšíte slovo knihovna, máte právo očekávat tohle. Máte právo dožadovat se tohodle. Tohle je prostě ne nabídka knihoven, tohle je raison d'être knihoven. To je to, proč tady jsou, tak si o to řekněte. Řekněte si o to svým politikům, řekněte si o to ve svém okolí, řekněte si o to svému knihovníkovi. A tohle já si myslím, že je téma pro společnou komunikaci. Jestli je to brand, anebo jestli je to PR, jestli je to marketing, to, na to si asi netroufnu to posuzovat. Ale to, co v tuhle chvíli z nás dělá 15% zemi, tak je prostě nedostatek očekávání ze strany společnosti. Díky. A ještě hlásil pán. Tak, já jsem tady za stranu designérů, pomáhám firmám vlastně začít s designem. A co tady vidím, takže bych vám poradil takových několik věcí. První věc je, že byste měli udělat nějakou v knihovnici nějakou debatu o tom, co to vlastně ta knihovna je. Jo? Protože myslím si, že tady jsou různé názory a že byste se měli minimálně o tom pobavit. Jo? Nebo udělat tu diskuzi o tom, co to vlastně pro vás znamená, nebo co vlastně by ten brand byl. A druhou věc, kterou tady vidím, takže se hodně soustředujete na sebe a ne na to, na ten pohled zvenku, že vždycky mluvíte, naše knihovna něco dělá, takhle to chceme a málo se díváte na to, co vlastně chtějí ti lidé, jaká je ta objednávka společenská. Tak to je všechno ode mě. Díky a já to možná vrátím zpátky. Protože to, co říkal pan ředitel teda městské knihovny v Praze, tak je právě to, jako co je ta objednávka od těch lidí. A jako tady je zatím jako problém, že my ji úplně jako neslyšíme. Snažíme se jako přinutit, aby nám to jako říkali, ale ono to úplně jako nefunguje. Tak jestli jako... Můžu se zeptat, jak se snažíte? No, tak třeba odvíráme nové pobočky, modernizujeme je, snažíme se komunikovat různými způsoby, ale samozřejmě jakoby ten, takhle, jednak já, nebo
knihovny obecně nemají prostě rozpočet na komunikaci a reklamu, prostě takový, jako mají velký firmy. To prostě není možný. Děláme to většinou všichni in-house, pokud se nemýlim. A je to tedy, jako máme velmi omezený okruh kanálů a samozřejmě je tady i ten problém, že se nám jako tříští spoustu zájmů, který říkáme. No. Já vás teďka chytím za slovo, snad se neurazíte. Jasně. Vy jste říkal, že se snažíte vyslyšet to volání těch lidí. A když jsem se zeptal, jak, tak jste mi řekla, jak mluvíte vy jako knihovna. A mě právě zajímá, jak se knihovna snaží vyslyšet ty zákazníky, jak získává zpětnou vazbu. Máte na to nějaký mechaniky, nebo v poslední době třeba jste, nevím, vydali nějaký dotazník všem registrovaným, nebo nevím, co ještě. Ale jak vlastně se snažíte vyslyšet, co je ta společenská objednávka? Jasně, s registrovanýma mluvíme, normálně děláme průzkumy většinou fungují i nejrůznější metody typu chci, aby v knihovně, to jsou takový teď, že přijdu do knihovny, něco napíšu, ale zase, to už jsou lidi, kteří přišli do knihovny, měli nějaký důvod jako tam vstoupit, to není ta celospolečenská poptávka potom, jakože v podstatě je mi dobře, když vím, že mám knihovnu za rohem, i když ji jako nepoužívám. Mně prostě přijde, že i zaměřit se na ty lidi, kteří už k vám chodí, jako není špatně. A je to otázka strategická. Jestli chcete jako růst do celých 10 milionů lidí, tak pak samozřejmě je potřeba dělat něco jiného, než podporovat těch, nevím, kolik to může být, 2 miliony lidí, kteří už do knihoven chodí. Ale žádná značka nemůže být pro všechny, takže si myslím, že ani knihovna nemůže být pro všechny a že spíš ta cesta je být nejlepší pro ty lidi, kteří už se mnou nějakým způsobem rezonují a když to budete dělat dobře, tak oni možná zase na sebe nabalejí další a další lidi. Ale cílit a snažit se přesvědčit lidi, kteří do knihovny nechodí, aby začali chodit, bude hodně nákladný a hodně pracný. Věrovi, jste chtěla něco říct? Ahoj, mě by zajímala jedna věc a to je, jakým způsobem knihovny vyhodnocují své aktivity. To znamená, jestli existuje nějaká metrika nebo něco, uči čemu se odvoláváte vlastně v tom, ať už jak komunikujete nebo jaký služby nabízíte. Myslíte jako statistiky? No, sami uči sobě, jak vlastně vy si postavíte uči tomu, co jste třeba za ten rok nebo nějaký časový období udělali a ptáte se sami sebe, jestli to bylo to, kam jste se chtěli dostat nebo ne. To je dobrá otázka. Myslím si, že ne dobře. Myslím si, to je můj osobní názor. Jo. Já, jako to, co už jsme se tady bavili i s Martinou v předsálí, že v podstatě jako je teďko doba, kdy my se snažíme, a říkal to i nakonec kolega, že se snažíme jako běžet jak nejrychleji, co to jde. A jako dohnat něco, co máme pocit, že nám ujíždí. A v podstatě ano, nemáme čas se zastavit a říct si, jestli ten směr, kam jsme jako běželi, jestli byl ten správný. Jsou samozřejmě nějaký tvrdý data, který máme a který po nás většinou chtějí, nebo po knihovnách většinou chtějí zřizovatele, to znamená prostě kolik návštěvníků, využitelnost internetu, náklady, registrovaní čtenáři a tak dále a tak podobně. Ale to jsou jako tvrdý data, který ovšem jako neříkají nic o emocích, ať už vnitřních, anebo toho vnějšku. No. Takže ano, díky za otázku. Myslím si, že to nemáme úplně pořešení. Já vlastně, proč se na to ptám, tak já brání mám jako konsekvenci produktu nebo služby a pokud si nejsem schopen sám učit sobě říct, jestli produkt, na kterém pracuju nebo službu, kterou se snažím tvořit, je kvalitní nebo není, tak těžko můžu vlastně vytvořit ten brand. A přijde mi, že ta diskuse se tady motá dost vlastně kolem půjčování knížek, ale knížka je v podstatě jenom médium, který něco komunikuje, vesměs nějakou informaci a těch médií může být mnohem víc a může to být ve finále v půjčování oblečení nebo využívání úplně jiných médií, kam vlastně ta knihovna může být zaměřená. Takže jestli to upnutí vlastně na tu jednu konkrétní věc vás pak nesvazuje v tom tu službu dělat širší a zajímavější. No mně přijde, že vlastně jako celý tý naší hodiny tady vyplývá, že spíš než značka chybí nějaký jednotný záměr. A to pak v důsledku vás i jako vysiluje, že jste říkal, že už začíná to i přejedený toho, jak se zkoušejí nový a nový věci.
tak když zkoušíte nové věci, tak to je jako střílet naslepo, když nevíte, proč je zkoušíte a kterým směrem těma novejma věcma jít. A ten záměr prostě dokáže odfiltrovat a pomoct při tom rozhodování, jestli čajový dýchánek v knihovně je dobrý nápad, anebo jestli dobrý nápad je spíš přivíst francouzského prezidenta a udělat s ním diskuzi. A kdybyste všichni, kdo tady jste, a určitě je vás jako v knihovnách mnohem víc, věděli, co je to vlastně, jak Věra říkala o tom junáku, co máte to společný, tu společnou cestu, kterou chcete jít, tak by se vám podle mě pracovalo mnohem líp a i byste působili jednotnějc bez ohledu na to, jestli máte stejné barvy nebo za knihovnou tři vykřičníky, anebo jestli máte čtyřikrát pod sebou napsáno knihovna jiným jazykem. Ona tady ta otázka vlastně už zazněla, Lenka ji položila. Jestli jsme jako české knihovnictví ochotní a schopní se o tom bavit, protože ta diskuze asi bude dlouhá a v jeden moment se začne škrtat. To znamená, že někoho to bude mrzet, protože se škrtne z té společné komunikace zrovna to, co on dělá rád, nejradši a nejlíp. A já to nevím. Zkusme takový orientační hlasování. Máte chuť se bavit o tom, co je to bazální v těch knihovnách, co chceme pojmenovat jasně a zřetelně, tak, aby se nám to dobře říkalo na veřejnost. Chcete to? Kdo to chce? Jo, tak to vypadá nadějně. Jo? A teď ta druhá otázka. Jsme schopní, máme jako knihovnictví takový knihovnictví, to znamená jako množství lidí, takový platformy, kde opravdu můžeme dlouhodobě 2 roky vést diskuzi o tom, co to je a až se na tom shodneme, tak opravdu, aby jsme měli celý knihovnictví pocit, že to je to ono a že to chceme používat. Je to vůbec možný? Je to v našich silách? Co myslíte? Je to v našich silách? Ano? Tak to je paráda. To je z půlky dobrá zpráva. Opravdu poslední. Já do toho také vstoupím. Předám teda Tomášovi mikrofon k VIP poslední otázce a pak poprosím naše panelisty, jestli by si připravili nějaké shrnutí asi naší debaty, která je dost bezcílná, tak je to těžký úkol. Jenom, že mě v tuhle chvíli připadá podstatnější, než se začít bavit o nějakých společných hodnotách, které bychom všichni bezpodmínečně ctili, tak o tom, aby každá knihovna za sebe popřemýšlela o tom, proč tu je a stanovila si třeba nějakou vizi. Vizi, claim, jakkoliv to nazvěme, a při právě vymýšlení nových služeb, nových cílů, prostě čekovala, jestli to teda koresponduje s tím, co si sami vymysleli. Ale právě, že, jak říkal Tomáš, jde často o střílení naslepo, chybí nám potom zpětný hodnocení toho, jestli jsme dosáhli toho kýženého cíle, pokud jsme si ten cíl vůbec teda nějaký stanovili. Ale to je nám všem, co tady jsme z knihoven, prosto jasný. Je teď potřeba právě, aby tady ten způsob myšlení jsme dostali i do těch zbývajících 5500 knihoven. Za což vám teda děkuju, že se o to pokoušíte. Jo, díky. Já to možná shrnu. Já si nemyslím, že debata je bezcílná, já si myslím, že byla první. Jo, v podstatě byla to první takováhle debata, mělo bych, asi ne úplně první, jako ve smyslu knihovnictví, třeba UKR zřejmě o tom debatuje, ale jako na takovým jako větším fóru budou pokračovat, takže bylo by fajn, kdybyste si i takový jako domácí úkol právě o tom přemýšleli. Jasně je dobrý přemýšlet o vizi každé jednotlivé knihovny, to ovšem je potom zase jako je fajn, když ta knihovna na tom městě nebo vesnici, obci, kdekoliv ví, co je a co dělá a že to může říkat tomu městu, vsi a obci. Blbý je, že se to nedá říct potom takhle na národní úrovni, protože právě těch vizí bychom museli mít jakoby za sebou stovky, oni se možná někde budou protínat, někde možná ne a zároveň jako ne všechny knihovny mají úplně tu sílu něco takového si stanovit, takže je to i o tom, co tady taky zaznělo, o tom sebevědomí knihovníků a o tom jakoby sebeuvědomění, co vlastně dělám, pro koho to dělám a proč to dělám. To si myslím, že je taky důležitý. Takže já doufám, že debaty budou pokračovat, že nebudou bez cíle, že to k nějakému cíli povede. A jestli chce někdo dodat něco? Tomáš.
No, já bych jenom chtěl říct, že to, že budete mít stejný záměr, neznamená, že budete všichni stejný. Jo? Ten záměr může být i takovej, že budete všichni třeba jiný a budete všichni co nejvíc odpovídat tomu, co chtějí ti vaši lokální zákazníci a návštěvníci. Takže a za mě to taky nebylo bezcílný. A mně přijde důležitý vždycky, že aby si ta firma nebo instituce vůbec začala o tom bavit a to uvědomění si, že je něco potřeba udělat nebo změnit, je vždycky důležitý, ale je to prostě na začátku. Takže já všem děkuji. Děkuji za prostor a za čas, který nám věnoval Lip Design a doufám, že společně se dostaneme do cíle. Takže díky a dobrou chuť, myslím, že je oběd, ne?